paní Hajná je sama doma a teď prostě vaří takhle si tam něco a teďka prostě... Já tak periferně mám pocit, jako když něco vidí, tak vždycky se podívá k oknu a tam medvěd. Jako schová takhle a říká tak. Vždycky tam mrkne a on tam. A říká, medvěde, já tě vidím, co se děje. A on. Paní Hajná, dobrý den. Já jsem jenom chtěl, je pan Hajnej doma? A on říká, není medvěde doma, není. A mohl bych teda hrnec vody? A říká, jo, tak mu natočí hrnec vody. On, děkuju, vody, pryč. A ona si tam zase něco klohní a zase říká, co snad? A on tam, medvěde, on. A říká, medvěde, co je? A říká, paní Hajná, a kdy on se jako takhle vrátí, jakoby? A ona, no medvěde, vrátí se zítra, možná až pozítří. A medvěd, je, a nemohl bych do té vody teda trochu šťávy. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.